David Grudl je spisovatel programu, bloger, běžec Spartan Race. Nete, Late, Tracy, Dibby, Taxi, to jsou projekty, které David založil. Dnes David bude mluvit o dumpování. Davide, já bych tě měl slyšet, je to tak? Čau, slyšíme se. Tak, ahoj, já ti zrovna předávám slovo. Tak díky, díky. Ahoj všichni posluchači, diváci. Já vám tady ukážu pár novinek, které se teď objevily v Tracy verze 2.8 a týkají se zejména dumpování. Vlastně dumpování má starosti třída, která se jmenuje Tracy Dumper. Třída existuje od počátku Tracy nějakých 8 let, prošla poměrně velkým vývojem, tak jsem si říkal, že si zaslouží trošku nějaký refaktoring a některé věci se určitě dějí vlačit. Takže už všechno, co budu ukazovat, tak už říká, najdete v Masteru. A vůbec vlastně, co to je dumpování, no tak když se tady podíváme na tu příklad nějakého kódu, tak klasicky, co si člověk představí po dumpování, tak je vlastně volání funkce dump, která vám píše proměnou. Kromě toho existují ještě alternativy jako dump e, což znamená, že to je dump a exit, jo? A potom existuje ještě bdump, což je dumpování do debug baru. Pokud se tady všímáte, že to mám teďka podtržené, je to z toho důvodu, že v aktuální verzi už PHP Storm ví, že dump A je prostě exit point a že kód za ním není vykonán, proto mě tady teďka potrhuje tady ten následující kód. Nicméně, toto jsou takové globální funkce, které se používají třeba někdy pro ladění a tak dále. Ale ve skutečnosti dumpování v Tracy je věc, která se nachází na stovkách dalších míst, kde se to ani neuvědomíte. Jo. Já tady ukážu příklad, tady mám příklad výpis třeba kontejneru nebo nějaký panílek v debug baru a tak dále. Všechno tohle, co tady vlastně člověk vidí, tak to jsou prostě nějaký dumpy, které se vytváří tím Tracy dumperem. Já se říct, že kromě tady těchto těch tří globálních metod, tam existuje prostě přímo třída, která se jmenuje Tracy Dumper. Tam má metody toHTML, která generuje HTML kód, existuje tam i varianta toText a nakonec varianta toTerminal, protože ten dump funguje barevně i přímo v terminálu. Tahle třída taky se stará o to, že se dump vypisuje třeba pro FireLogger. Tak. Tudíž dumpování není jenom o tom, že si někde zaváte dump, ale je to skutečně věc, s těma dumpa se pracuje velmi často. Takže se mrkneme na to, co tam je vlastně teďka nového. Já tady zruším tenhle ten kód. Tak. Takže tady budu mít Tracy dump 2.8, vedle budu mít ty dumpy, které byly vlastně v těch starších verzích. No, takže to je 2.8 dump, tohle je dump ve staré Tracy. Takže jak se ty dumpy liší? Vezmeme to postupně, já jsem si tady připravil několik příkladů. První takovou novinkou je, taková kosmetická, že tady si bude mít témata. Takže vy si budete moct přepnout do takzvaného dark režimu. Takže já když to stejně ukážu teďka v podobě toho dark režimu, tak to může vypadat třeba nějak takhle, nebo tady tenhle ten dump. Takže bude možné to přepnout do prostě jiné barvy. Vlastně ty režimy vznikly kvůli tomu, že jsme řešili, a k tomu za chvilku dostanu, jestli používat pro viditelnost ikony nebo používat textové popisky. Takže já budu teďka používat ten dark mode, protože je úplně nový a tak, abych se ho trošku užil. Další novinkou, která tady je, tak je dumpování referencí. Tak já vám ukážu, tvořím si tady nějakou proměnou a bude to pole a v tom pole, v poli mám některé prvky, které jsou přidány normálně jako proměna a taky jsou přidány jako reference. Jo? Můžete si všimnout, že to foo je tou referenci přidáno dvakrát a jednou to jako přidáno bez reference. Vypíše se to tím způsobem, že na tu referenci se tady upozorní, že je tam ten ampersand, což je symbol reference a je tam vlastně číslo té reference. Takže vy vidíte, že tohle to je reference jednička, tohle to je reference dvojka. Víte, že tohle to je skutečně nejenom
nejenom proměná se stejným řetězcem, ale že to je proměná propojená referencí. Dá se to dobře použít třeba ve chvíli, kdy máte nějakou rekurzivní strukturu. Jo? Takže já si tady použiju rekurzivní strukturu, kdy vytvořím si pole a do toho pole přidám odkaz na sebe sama, referenci na sebe sama. Takže mě vznikne vlastně taková struktura, kde mám ty nutné prvky a tady už vidíte, že je ten rekurzní a vlastně vy si můžete takhle označit tu referenci a vidíte, které je to referenční pole. Tady byste si mohli dát otázku, proč už přímo tady není vlastně reference na tohleto předchozí pole. No, je to z toho důvodu, že vlastně v okamžiku, kdy já zavolám tu funkci dump a přidám tady tu proměnou, tak se vytvoří duplikát té proměny. Takže já bych tu proměnu musel předat jako tímto způsobem, ale to je věc, která v PHPčku není povolená. Proto vlastně tady se vytvoří kopie pole a tady už jsou ty dvě pole, které jsou sami sebe referencí. Tak. Další novinky se týkají právě výpisu tříd, takže já si tady vypíšu si tady nějakou třídu. Vidíte, máme tady parent class, máme tady public protected a private proměnou, máme tady child class, ve kterém ta private proměna je přepsaná nějakou jinou hodnotou. Takže se podíváme, jak se tohleto vydampuje. Já zároveň to stejné skopíruju i do kódu toho starého leté, to znamená nebo old, aby jsem viděl, jak se to dampuje v tom původním. Takže v původním vidíte, že on vlastně vypíše ty jednotlivé proměny, vždycky u toho je napsáno, jestli je to private, protected, jo, public členy se vlastně tady v tom starém nevypisovali, takže ten X je public, takže u něho není vypsáno nic. V tom novém režimu to vypadá trošku jinak. A pokud jste to chytli na Twitteru, tak já jsem tam docela dost dlouho řešil téma, jak zkrátit, jak zjednodušit tady to vypisování těch private, public, protected. Protože ono to má několik problémů. Jo. Ve finále, když mám třeba výpis, kde je velké množství nějakých proměnných, tak člověk se dostal do toho, že se v tom jako blbě orientoval. Prostě byla to hromada textu, která nějakým způsobem splývala dohromady a bylo potřeba to nahradit něčím jednodušším, něčím, co by bylo i stejně dlouhé, aby se zbytečně nevytvářely vlny u jinak stejně dlouhých proměnných. A jedna z variantů byla použití právě zkratek, jo, to je pri, pap a tak dále. A druhá možnost byla tam použít ikony. Takže takhle by to mohlo vypadat právě s těma ikonkama. Volba ikony je fakt jako dost kompletní problém, protože většinou, když někde v nějakém rozhraní použijete ikony, tak lidi fakt jako neví, co si po to ikonou představit. Já když jsem třeba hledal nějaký ikony, které by mohly právě představovat public, protected a tak, tak jsem jeden hledal, co je takový standard. Existuje přímo UML, má standard, kdy používá plusko, minus a hash. Jenomže jinak si myslím, že ten UML nikdo nezná. Já jsem se taky díval, jak to používají třeba v jiných knihovnách. Symfony má taky nějakou knihovnu na dumpování, tak já jsem to vyzkoušel a oni tam právě používají tady tyhle ty ikony. A musím říct, že automaticky já jsem měl tendenci na to kliknout, protože člověk má představu, že plus je prostě něco zbaleného, kliknete na to a očekáváte, že se to rozbalí a ono se to nerozbaluje. Takže jsem si říkal, tady ty plus a minus nemá smysl do toho dávat. Taktéž používat třeba barvy semaforu, což každýho by napadlo, jo? Zelená bude prostě public, červená bude private, tak ono to má, má to nějakou symboliku, že to jedno je správně, to druhé není správně, což taky není dobrý, jo? Což jsem tam chtěl dát. Udělal jsem proto hlasování na Twitteru, tam to vyšlo asi 60% pro ikony versus 40% pro textové popisky, tak právě to vedlo k tomu, že jsem udělal vlastně připínatelný schéma, aby si to každý mohl nastavit, jak bude chtít. Další věcí, která je tam vlastně nově, tak abyste mohli odlišit dynamicky přidanou proměnou, tedy proměnou, která není deklarovaná přímo v nějaký kláse,
Já jsem to dal na špatný. Jo. No, no, tady jsem to chtěl odkomentovat. Abyste to mohli odlišit, tak u těch dynamických vlastně není žádný modifikátor viditelnosti a tím pádem se u těch public ten modifikátor objevuje. Takže tady pre, pup a protect u těch dynamických nic není. A ještě příklad právě, když byste objekt přidali referenci, tak můžete si všimnout, že tady je vlastně taky ten rozdíl, že se tu objeví teďka ta reference. Zároveň můžete najít na ten hashtag a on vám zvýrazní vlastně, který ty objekty jsou stejné podle toho stejného hashe. Plus se tady objevily ještě celá řada takových drobných novinek, jako já nevím, do jaké míry je to patrné, ale vám se zvýrazní ty vodící linky, když na ně najdete, abyste u dalších dumpů měli srozumitelné, co k čemu patří. Je tam taky novinka u těch privátních prvků, vám to napíše, v jaké třídě jsou deklarované. Protože vidíte, že Y je tady dvakrát a jednou je to deklarované v tom child class a jednou je to v tom parent class. Což samozřejmě tady ten tooltip na tom videu nevidíte, to už se na tom potom podíváte přímo u sebe. Tak ještě, co tady mám, tak můžete ovlivňovat maximální počet prvků, které se zobrazují. Většinou dřív se používalo na to konstanty Tracy Debugger. Já jsem si říkal, že rozumnější bude to přesunout na Tracy Dumper. Ten debugger z historických důvodů funguje, ale dá se nastavit i ten Tracy Dumper. A můžete si nastavit, že chcete v každém poli nebo v každém objektu maximálně dva prvky. Takže je tam víc prvků, tak se zobrazí tady tyhle ty trojtečky. A nakonec ještě pár vychytávek, co se týče řetězců, tak se to zase skopíruju. Tak, takže dáme tady dump var. Tracy dřív, když se podíváme na starší verzi, tak u každého řetězce tady psala číslo, což byla ta délka toho řetězce. Hodně lidí se ptalo, jestli v případě, že to je Unicode řetězec, tak jestli to počet bajtů nebo znaků. Protože to nebylo jasné, bylo čísla, tak jsem udělal tu změnu, že ta délka se nyní nepíše číslem, ale napíše se jako tooltip ve chvíli, kdy na to najedete. Což samozřejmě zase v tom videu nevidíte, protože ten tooltip je strašně malý, já to neumím zvětšit, ale on vám teďka přímo napíše, že to je 15 znaků. Jo? Takže v případě, že mám Unicode text, tak se to vypíše jako 15 znaků. Zlepšilo se i vypisování různých escape sekvencí, aby bylo jasné, že tady je třeba tabulátor, tak se tady ještě při to píše lomeno T a jsou obarveny ty jiné sekvence vizuálně, aby prostě z toho vystoupily. Taková zajímavá věc se týká délky zkracování řetězce. Já se teďka nechám, já se tady nastavím, aby řetězec mohl mít maximálně 50 znaků. A já když vytvořím hodně dlouhý řetězec a on se mi zkrátí, tak někdy může být ta nejzajímavější část právě na konci. Jo. Takže on dělá to, že v případě, že ten řetězec zkrátí, tak ho zkrátí, ale tak, že tu výpustku dá jako před konec a ještě napíše, čím ten řetězec vlastně končí. Takže není to jenom tak, že konec a dál nevíme, je tam výpustka, ale s tou výpustkou ještě následuje ten závěrečná část řetězce. No a v případě, že budu mít nějaký binární znaky, to znamená, klidně to může vypadat jako, že to je Unicode, ale prostě objeví se tam nějaký znak, který se to přestává dělat u té 8 řetězec a je to binární řetězec, tak se všechny ty znaky escapejou. To se dělalo i předtím, ale teďka je vidět, že to je vizuálně ještě odlišné, to escapování. Další novinkou je, pokud vypisujete řetězec, který je složený z více řádků, tak on odsadí to první, tu první uvozovku tak, aby ten zbytek byl krásně zarovnaný. Takže není to tak, že první řádek začíná tady a potom pokračují ty ostatní, ale že vám ten první odsadí, abyste to všechno viděli pod sebou. Zároveň vidíte, vlastně kterými znaky se odsazuje, takže můžete odlišit lomeno R, lomeno N takovým způsobem. To stejné platí, i kdyby to bylo třeba v případě klíče. Jo? Takže já když použiju klíč, který je více řádkový, tak zase on to vypíše tak, aby to bylo tímto způsobem, aby to bylo jasně patrné. Je tady celá řada nějakých dalších kosmetických vychytávek. Já třeba bych zdůraznil, vy můžete věci, které se moc neznají, tak pomocí kontrol a kliku můžete otvírat třídu v tom editoru.
je ta novinka, to je alt-click, kdy on udělá to, že rozbalí všechno nebo zbalí všechny vnitřní rozbalí. Jo. Takže alt-click, rozbalení všech prvků. Tohle budu ještě ladit, protože jsem zjistil, že to nete automaticky dumpuje fakt do hodně vysoké struktury a rozbalení všech těch elementů trvá pro mě poměrně dlouho. Tohle to jsou nějaké takové první novinky, které jsou k dispozici, které budou právě v té třídě 2.8. Já si koukám, že už jsem asi na hranici svého času, takže já vás určitě poprosím, kdybyste mohli otestovat už vlastně všechno, co jsem tady ukazoval, nebo většina věcí by měla být k dispozici. A já ještě ladím API třeba pro připínání toho dark modu. Jinak, co je důležité, tak ten dumper je úplně extrémně brutálně rychlej. On vlastně funguje tak, ale to už funguje nějakou dobu, že ve finále on vůbec nevypisuje části, které vy nevidíte. Takže když já pustím ten dump, tak všechny věci, které jsou zbaleny na začátku, tak on generuje teprve ve chvíli, kdy na to kliknu a kdy se to rozbaluje. To z něj dělá jako extrémně rychlý dumper, proto je taky možné, že on dumpuje třeba celý ten kontejner. A že dokud člověk nemá extrémně velký kontejner, to vlastně nebere téměř žádný výkon, což by při standardním kreslování nebylo možné, protože by to zabilo ten prohlížeč. Co ještě mám v plánu, tak měl jsem takovou feature, kterou jsem potom nedodělal, že když se vytváříte CLI aplikaci, tak všechny ty dumpy, které tam děláte, nebo případně laděnka, když tam vypadne, tak by se zobrazovala do stránky prohlížeče. Takže něco takového i ještě bych tam chtěl přidat a potom si myslím, že ta 2.8 by mohla jít ven. Takže to je ode mě asi všechno. Rychlý přehled novinek. Davide, díky. Kde můžou lidi podpořit Nete? Já myslím, že to každý ví. Dobře. Nete má button donate a budu rád, když podpořím. Dobře, může použít Slávek Štrunc dump 2.8 z Nete 2.4? Jestli může použít, co já jsem teďka nerozuměl. Jestli může použít ten dump 2.8, ten novej, ten, co teďka připravuješ, no. Nete 2.4. No, ten dump je součástí Tracy, takže, hele, nevím, neumím to odpovědět. Já si myslím, že v podstatě by Tracy na Nete není nějak navázaná, ale jediný, co tam je navázaný, tak jsou ty panely, ty bridge, které třeba řeší právě propojení, třeba dumpování některých věcí a tak dále, kontejnerů a tak dále. A to nevím, jestli bude fungovat, takže si nejsem jistý. Nevím. Dobře, a druhá otázka, co se stane, když dumpnu objekt, který má dvě stejně pojmenované privátní proměnné dvou tříd od sebe dědících? Já jsem to tady vlastně ukazoval, jo? Nevím, jestli mi jede ještě to video, Dede. Ale jestli mi jde ta ukázka, tak to bylo právě ten případ, kdy tady byla private y v obou dvou úrovních hierarchie, tak prostě přes tu typ se zobrazí vždycky, do které třídy to patří, které to součástí. Je paráda, já jsem myslel fakt na všechno. Dobře, další otázky už tady nejsou, takže děkuju za čas. Přijdeš na pivo večer? No jasně. Super. Tak já už možná začnu. Tak si vemte příklad a přijďte potom taky. Každopádně díky moc a v 17.35 začínáme s Jirkou Pudilem a ne u 2.0. Tak zatím. Čau.